Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Jo, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videjka, pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého k pití, protože to bude opravdu velká věc. A sice reakce na nový Physio song, který sice vyšel týden zpět, ale to neznamená, že si na něj nemůžeme zareagovat právě dnes. Přeji příjemnou zábavu. Mé jméno je Frajer. Se mi líbí vždycky ty dramatické intra u těch písniček. Mua, skvělá práce. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když vy si drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má, kámo je... Opět mě Fizzy Shop zakomponovaný do této písničky. Jak milé, let's fucking go. Dámy a pánové, na to, že nejsem úplný fanda těchto písniček, tak to ale zní dobře, je to jedna z písniček, kterou si pustím dneska, pak ještě možná při editu a už vlastně nikdy. Ne, samozřejmě jako za mě je to dobrý, jdeme dál. A hlavně se mi líbil na začátek ten efekt s tím klaunem, to byla fakt velká bomba. To váže scary, oči jak Bloody Mary, to jsme ještě neviděli, jak se to mohlo stát? Tak pojďme rychle do zbraně, podíváme se na ně, už je máme na ráně, tak nemusíš se bát. Klauni šuty kolem nás, kropíme je ratata, s Fizzy drinkem nemají šanci, Fizzy crew to dá. Klauni půjdou všichni pod zem, tak neutíkej pod zem, koukni na ně, bojí se, tak zavolejte Borise. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Strašně se mi líbí ta choreografie, líbí se mi prostě scénář toho pozadí videjka. Jako když to museli natáčet, věřím, že to byla strašná velká pecka. A co se musí fakt Fizimu jako nechat, je ta propracovanost těch videí, těch klipů do těch písniček. To je jako, je to fakt jako velká věc a dokážu si to představit, kolik kamer, nasvícení, zvuk a kde si cosi. Text písně je věc vedlejší, je to přeci jenom cílené stále na Fizzy Shop a tady na tyhle ty věci, merče a tak dále. Ale funguje to. Kdyby to nefungovalo, tak to ten Boris nedělá a dělá to hodně dobře. Takže Fizzy, dobrá práce. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Klauni padaj bang bang, Fizzy veze drink drink, taky si ho vem vem, Fizzy Shop ho má. Nás tu bloudí, zet mi oči koulí, už jsou blízko, oh dear, všichni klauni daj. Mlhou se tu brodíme a nic nás nezastaví, na metr nevidíme, kosit klauny nás fakt baví. Fizzy drink je síla, ještě hodně ne... Má to cenu komentovat, skvělá práce, akorát by mě zajímalo, proč zrovna jako klauni, co ho přimělo si vybrat zrovna klauny, jakože Ondra Vlček už není úplně trendy. Každopádně napište mi do komentářů, co si myslíte o Ondru Vlčkovi a proč už netočí. Je to zajímavé, že Borce už nejde vůbec vidět. Nám jí zpívá, klaunů neubývá, ryb a třetí dobře odpočívá. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Masky super, opět mě říkám, hudba skvělá, text už je takový jakože OK, dá se, ale jako videoklip, já furt nemůžu z propracovanosti toho videoklipu, masky, efekty, bomba. V podstatě jako vizuál pěkný, ten zvuk, jak říkám, jednou a dost, ale jako cením fakt tu propracovanost videa, ta je super. Kosíme ty klauny, sekáme hlavy šablí, sundáme je všechny, když Fizzy drinci dám. Padaj k zemi klauni, vedro jako v sauně, 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Naskenuj plechovku Fizzy drinku, protože právě teď jsme do každé 10. schovali celý nový díl lovců klaunů. Tak ho zkus objevit. 1, 2, 3, 4, Fizzy Shop ho má. Je to jasné, prostě Borec to umí krásně podat
A v téhle písničce to jde sakra vidět. Ne, Fizi, fakt skvělá práce. Takže dámy a pánové, tohle by bylo z téhleté reakce všechno. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A hlavně mi dolů do komentáře napište, jak jste se měli tenhle týden a zdali probíhá podle vašich představ. Já se na vás budu těšit při dalším videjku. Mějte se zatím a čus. A já se dám na editaci Nightcore a Bass Boosted verze.